Vedení hlineckého podniku ETA má v úmyslu propustit 60 zaměstnanců. Město Hlinsko, které je již tak zkušené vysokou nezaměstnaností, nyní čeká další vlna propouštění. Dotčené pracovníky již management firmy oslovil a nabídl jim podmínky, za kterých by měli firmu opustit k poslednímu lednu příštího roku na základě vzájemné dohody. Jak pro Chrudimský deník uvedla Alena Šírová, předsedkyně podnikových odborů, podnik zřejmě nechce rozdávat přímo výpovědi, aby nemusel na úřad práce hlásit hromadné propouštění. Odcházejícím lidem bylo nabídnuto vyplacení 3 odstupných platů ze zákona a k tomu 20 000 korun jednorázové odměny za plnění úkolů a 2 000 korun za každých odpracovaných 5 let. Pokud k avizovanému propouštění dojde, sníží se počet zaměstnanců firmy ETA ze současných přibližně 230 na 170 lidí.